Další téma, na které se teď podíváme, bude výběr komínu a také postup jeho výstavby. Zmínil jsem, že v rámci toho projektování byl první požadavek, že v domě bude komín. Potom, když jsme si řekli, že bychom ten dům chtěli mít pasivní, tak už nebylo tak úplně jednoduché se domluvit s energetikem, aby ten komín v domě nechal, ale nakonec jsme ho přemluvili, že ano, že komín tam zůstane. A bylo tím pádem nutné najít komín, který bude vhodný do pasivního domu. Tak ajťák ten k tomu přistupuje tak, že vezme Google, napíše komín do pasivního domu. Vyběhl komín, který se jmenuje Šídl Absolut, dodávaný, takže se zakládá na deskách pěnového skla a dokonce má i speciální tvarovky z límci z pěnového skla, které se umísťují do prostoru, kde ten dům prochází stropem. A tak jsme objednali tento komín, který k mému překvapení, já jsem čekal, že přijde se kamion, hydraulická ruka, teď na budou skládat, takže přijela kvádle dodávka. Jsem říkal, a pán veze prospekty, asi zřejmě možná, komín možná zítra, nebo někdo jede za ním ještě. Ale oni ho měli krásně takhle poskládaný jenom v té dodávce, tak jsme ho ručně vzali, vynosili. Je tedy pravda, že jsme počítali s tím, že ho nebudeme chtít nosit do těch dalších pater, takže jsme si dovnitř do domu nanosili vlastně jenom tvárnice, které byly proto dané první patro potřeba pro vyzdění a pak jsme si nachystali dvě palety vedle domu, jednu pro druhé patro a jeden pro ten půdní prostor a vždycky, když byl hotový strop a bylo potřeba stavět komín, tak jsme jeřábem při skládání cihel nahoru do těch dalších pater si tam nechali vyndat i tu paletu s těmi komínovými tvárnicemi. Ty tvárnice fungují tak, že oni mají uvnitř sebe integrovanou už izolaci, takže se tam nevkládají žádné rohože, už se dává jenom tenkostěná keramická vložka dovnitř. A pak na tom obrázku je vidět, že oni tam mají ještě jednu kapsu, takovou přepážku, a to je prostor, kudy budeme do toho domu pro krbovou vložku získávat přístup externího vzduchu. On vlastně bude tím komínem ze zhora proudit touhletou šachtou a potom přes takový speciální adaptér, jmenuje se to LAS adaptér, uvidíme ho tam na obrázku, půjde uzavřeně do krbové vložky, no a z krbové vložky zase zpátky do komínu, takže celé by to mělo fungovat jako jeden takový uzavřený systém a nemělo by to ohrozit vzduchotěsnost domu a následný nějaký blower door test. Jestli to tak bude, uvidíme, to vám budu schopen za pár dnů určitě říci. Komín jsme zakládali už v průběhu realizace stropů. Doporučení je takové, abyste při skládání těch nosníků stropních, které jsme viděli před malou chviličkou na těch předchozích slajdech, tak vlastně vždycky začínali v místě, kde jsou otvory. Prostor, kde je komín, nebo prostor, kde je schodiště, či něco podobného. Ono totiž není nic horšího, než když začnete pěkně od kraje, co budete skládat, a pak se dostanete někam ke komínu a zjistíte, že jste o 10 cm v komínu. Takže budete muset udělat to, že to budete všechno o 10 cm zase šoupat zpátky. To je strašná škoda, obrovské množství práce, proto je fajn tedy postupovat tak, že začínáte vždycky od těch otvorů skladení nosníků a jdete do těch míst, kde to nevadí. Jestli na obvodové stěně budu o 5 cm šoupnutý, tak tam už je to jedno. Navařili jsme si hydroizolaci na desku betonovou, poté jsme jeden den umístili připravenou desku z pěnového skla i pod komínovou tvárnici, kterou jsme dostali současně s dodávkou toho komínu. No a následně další den provedli zakládání. Komínové tvárnice, které nám dorazily, obsahovaly kromě samotných tvárnic ještě několik beden s různými doplňky. V některých bednách byly připravené šablony papírové, které se na ten komín umístí a podle nich si přesně zakreslíte, co je potřeba v tom komínu vyřezat. Tahle ta první tvárnice, umístěná tady dole, má v sobě vyřezaný otvor, kterým je už nyní odveden kondenzát zevnitř z toho komínu a proto také při realizaci kanalizace, tam můžete hned před komínem vidět, že tam je vlastně trubka, vyústění trubky, aby ten kondenzát nefungoval tak, že máte v komínu někde schovanou skleničku, což se někdy dělá a chodíte kontrolovat a jestli tam hodně kondenzátu, tak ji vylejete. Mně se v tom předchozím domě stalo, že když byl obrovský déšť, tak jsem nestihl kontrolovat a najednou sklenička přetekla a vlastně všude v místnosti bylo černo. Tak to bych nikomu nepřál. Je fajn si na to myslet a když to nemáte v projektu, tak si třeba rovnou nechat udělat kanalizaci u toho komínu, abyste tam ten kondenzát z komínu mohli svést a nemuseli už se o to nikdy v životě starat. Kromě prostoru, kudy bude odveden kondenzát, je potřeba také připravit v komínu otvor pro komínová dvířka.
nakreslíte, řežete flexou, doporučení, které já jsem od techniků ze šídlu získal, když jsme tu realizaci komínu tam prováděli a oni na mě dohlíželi, abych to udělal dobře, tak bylo to, že při řezání flexou je dobré nedoříznout vlastně ten první řez až úplně do konce, ale nechat si tam kousek ještě betonu, aby se pak nestalo, že když děláte ten druhý řez, tu druhou čáru, takže se vám to najednou nějak spříčí, sekne a třeba vám ta flexa vyskočí nebo něco podobného. Nechat si tam kousek, udělat druhý řez dokonce a pak jenom už doříznout ten zbytek, který vlastně celou dobu ještě drží ten betonový blok, který tam máte. Flexou vyříznete beton a speciálním nožíkem, který se k tomu dodává, tak vyříznete tu integrovanou izolaci, pak krásně všechny prvky vyndáte. No a když to máte takto nanošené, jako jste to měli vy, tak na první tvárnici umístíte zakládací desku, soklovou desku komínu a pak už na tenkovrstvé lepidlo se postupně přidávají další části. A takhle se komín v pohodě vyzdí až v našem případě vlastně nad první strop, který jsme tam měli nachystaný a pak jsme postupovali vždycky dál a dál. A jedna z věcí, kterou je potřeba kontrolovat a nebo na ní dávat vždycky pozor. Myslím si, zejména když tady chceme stavět pasiv, je, aby když spojujeme ty tvárnice, tak jsme tam vždycky měli dostatečné množství lepidla, aby tam nikde nevznikla nějaká mezera a tím komínem, aby nefoukalo. Takže tam jsme se opravdu snažili věnovat se tomu intenzivně a doufám, že se nám to podaří. Tvárnice, kterou teď tady právě řežuje, tvárnice, která bude přivádět externí vzduch do krbové vložky, to je prostor pro ten zmíněný LAS adaptér, což je záležitost, která vypadá takto, tudy bude proudit vzduch pod krbovou vložku. No a protože ty tvárnice v sobě mají už definovanou a integrovanou izolaci tepelnou, není potřeba tam vkládat žádné rohože, tak ten princip vlastně byl vždycky jenom o tom, že jsme umístili tenkovrstvou keramickou vložku, dali na ní tmel v horní části, poté, co jsme to hrdlo tenkovrstvé vložky otřeli navlhčenou houbičkou a mohli jsme vyskládat další tvárnice, vložit další vložku a aby ta vložka byla uprostřed, tak tady vidíte takové speciální podložky distanční, které zajistí, aby nám ta tenkovrstvá keramická vložka byla přesně uprostřed otvoru uvnitř tvarovek. I na stavbu komínu jsme udělali workshop. Je možné, že někteří z vás se tam teďka poznají, takže si můžete zamávat klidně. A v okamžiku, kdy jsme se dostali do prostoru stropu, tak bylo potřeba si nachystat dilataci, kterou musíme v rámci komínu mít v té vrchní části, kde bude vybetonovaný strop připravenou. Dilataci zajišťujeme u komínu ve styku s betonem tak, že použijeme minerální vatu, v našem případě to byla vata Isover TF Profi o tloušťce 30 mm a na komín jsme ji nalepili až v okamžiku, kdy jsme prováděli vlastně betonáž, takže to bylo konkrétně v ten den betonáže a to proto, aby jsme měli jistotu, že ta vata nebude zbytečně nějak mokrá, nebude tam na dešti či něco podobného. Stačilo tedy nakoupit jeden balík izolace, vystačil nám na oba dva průchody stropu, ještě toho spousta zbylo, takže kdybyste někdo chtěli pár desek vaty tam zůstalo, můžete se zastavit. A nařezali jsme si vatu tak, aby se dostala i pod strop, asi nějakých 10 cm plus minus vlastně do toho prvního nadzemního podlaží a současně dalších nějakých 10-15 cm, aby koukala nad budoucí beton toho stropu. Naneseme na ní lepidlo ozubeným hladítkem, takzvaným hřebenem a jenom ji přilepíme k tomu připravenému a vyzděnému komínu. No a pak už je možné samozřejmě provést betonáž. A jak je to obecně s komíny v pasivním domě, to jestli nám ten komín bude někdy dělat problémy nebo nebude dělat problémy, na to se zeptám Jitky Vondříčkové ze společnosti Šídl, jestli tady někde máme a vypadá to, že tady někoho máme a už k nám běží, tak se na vás těšíme, vítáme vás, my vám i zatleskáme dokonce. Já vás zdravím, dobrý den. Jitko, tady máte svůj mikrofon. Dobrý den, děkuji za pozvání, dobrý den, dámy pojďte a pánové. Pojďte se k nám posadit do našeho křesla v show Jana, ne, v show Pavla.
Komín a pasivní dům, Jitko, je to věc, která jde dohromady? Tak já doufám, že ty doby, kdy komín byl vnímán jako nějaký nepřítel v pasivním domě nebo nějaký prvek, který v tom pasivním domě způsobí nějakou škodu, nějaký únik tepla, případně tepelný most, tak ty doby doufám už jsou pryč. My se o to teda velmi snažíme. Samozřejmě musíte si vybrat ten správný komín. V principu určitě každý i v pasivním domě chce mít pohodu, chce mít tam nějaký spotřebič na pevný paliva, koukat se do plamenů, minimálně kvůli opravdu vytvoření nějaké pohody. K tomu spotřebiči samozřejmě potřebujete komín a v principu by se mělo uvažovat tak, že by se ten proces, to znamená nasávání spalovacího vzduchu, hoření a odvod spalin, měl oddělit od vnitřního prostředí, kde je nějaké řízené větrání a podobně, ale to všechno samozřejmě dneska je možné a existují komínové systémy, které splňují ty vysoké nároky na izolaci a těsnost v pasivním domě. Jedním z nich je náš systém Absolut. My jsme tady vlastně viděli, že přívod externího vzduchu je řešení tou šachtou boční, která tam je. A já jsem zmiňoval LAS adaptér, alespoň takhle si pamatuju, že když jsme s kolegou Jirkou z komín stavili, takže něco takového on tam říkal. Mě by zajímalo, jestli je ověřeno, že opravdu to bude fungovat, protože pro mě je takové trošku zatím to nepředstavitelné, že bych ten vzduch bral ze zhora, dával ho dolů, dole ho použil a pak ho zase dával nahoru. Spíš jsem u těch staveb, kde jsou nějaké krbové vložky, zvyklý na to, že se ten vzduch tahá už po podlaze někde z venkovního prostředí. Obě možnosti se v praxi používají. I mezi třeba kominíky to ze začátku budilo určitou nedůvěru, jestli nám ten vzduch tou šachtou bude chodit dolů. Ale když si to představíte, je to opravdu taková, řekněme, spojená trubice, oddělená od vnitřního prostoru a ten komínový tah, který vzniká rozdílem teplot, tak nám donutí i ten vzduch, aby vlastně běžel směrem dolů a protože ta šachta je dobře zaizolovaná, tak i třeba v počátku toho topení tenhle ten systém dobře funguje, není potřeba se toho bát. Máme na to provedené i nějaké podrobné zkoušky s měřením teplot a podobně, ale to asi není na debatu tady. Koho by to zajímalo, může se zastavit u nás na stánku a můžeme to probrat nějak podrobněji. Já se, Jitko, přiznám, že jsem kluk, který důvěřuje, takže když mi řeknete, že to máte vyzkoušený a že to funguje, tak já tomu budu věřit, že to takhle funguje. A kdyby to pak nefungovalo, tak já to tady za rok řeknu každému, tak to se nemusíte bát, že bych vám reklamu neudělal. Bude fungovat. Byl jsem zvyklý stavět komíny, které měly tu tepelnou izolaci kolem tenkovrstvých keramických vložek řešenou formou rohoží. A ta tepelná izolace se vlastně vždycky vkládala. Tím se i vystřeďovaly ty tenkovrstvé keramické vložky. Absolut, když jsme ho realizovali, tak tam se nic takového nedávalo. Ta tepelná izolace už byla integrovaná uvnitř tvárnic. Je tam třeba pak nějaký rozdíl v účinnosti, když bych chtěl srovnat komín třeba UniAdvance, kde se vkládá ta tepelná izolace s Absolutem, kde je to integrované, nebo i v nějaké vzduchotěsnosti potom? Jsou tam nějaké rozdíly? Ano, je tam podstatný rozdíl právě v té těsnosti. Všechny komíny, do kterých se používá minerální izolace, vkládá se tam minerální izolace, tak musí mít takzvané zadní odvětrání, to znamená proudí tam vzduch, který udržuje tu minerální izolaci suchou a tím pádem funkční. A tyhle ty komíny zkrátka z principu nemohou být těsné. Takže pokud potřebujeme komín do pasivního domu, který má být dobře izolovaný a zároveň těsný, tak musíme použít tenhle systém. Tady je izolace zaintegrovaná ve tvárnici, je to silikátová pěna a společně s vysoce kvalitní vlastně nenasákovou vnitřní vložkou nám způsobí to, že my tady to zadní odvětrání nepotřebujeme. Tím pádem tenhle komín je těsný. My zase na nějakých zkouškách, které byly prováděné v Rakousku, máme dokonce i odzkoušeno, jak je ten komín těsný a dokážeme vyčíslit, jak těsné nebo naopak průvzdušné jsou ty jednotlivé prvky a dokážeme spočítat na výšku komína, kolik vám odejde, dejme tomu vzduchu, třeba při Blavardor testu. Takže všechny tyhle ty zkoušky jsou provedené a dokážeme říct, jak je Absolut těsný.
My jsme měli možnost, Jitko, na těch obrázcích vidět dokonce i to, že když se zakládal komín, tak se nezakládal úplně těsně přilepený na stěnu, ale tuším, že asi 3 cm jsme ho záměrně dávali od té stěny, že se tam nechával takovýhle dilatační prostor, do kterého se ale nic nevkládalo. To je běžné a má to nějaký konkrétní důvod? Je to třeba to zrovna ta dilatace? Nebo proč se to dělá? Je to z důvodu dilatace, ano. Je to z důvodu dilatace, je to tak popsáno i v návodu, takže to je obecné pravidlo, které platí pro každý komín. Každý komín je nutné dilatovat. Tyhle ty systémy všechny jsou odolné při vyhoření sazí, takže ty dilatace jsou důležité ani ne tak pro běžný provoz, ale pro to, aby ten komín fungoval dobře i třeba pokud tam vyhoří saze, což je sice extrémní jev, ale může se to stát a i na to je ten komín připravený a z toho důvodu jsou tyhle ty pravidla pro montáž. Tak jo, já vám moc děkuji, že jste přišla, že jste mi to takhle vysvětlila. Mějte se hezky. Jitka se má, ta teď může odejít zase zpátky na stánek šídlu. My musíme komín dostavět ještě, protože jsme se dostali akorát zatím nad první nadzemní podlaží. V rámci druhého nadzemního podlaží už samozřejmě není těch změn tolik, je to pořád stejný. Nadputám tvárnice, vložím do nich tenkostěnou keramickou vložku a takhle pokračuju dál. Až v prostoru druhého stropu jsme ukládali speciální tvarovku, vlastně v prostoru, než půjdeme na půdu, protože ta půda už není nějak vytápěná, tak se ukládala speciální betonová tvárnice, která kolem sebe má už integrovaný límec z pěnového skla. Tím jsme vlastně ukončili ten komín v rámci vytápěného prostoru druhého nadzemního podlaží a nevytápěného prostoru v půdě. Následně jsme opět umístili rohože z minerální vaty, Isover TF Profi, abychom zajistili dilataci, vybetonovali strop v druhém nadzemním podlaží a při realizaci krovu, které se budeme věnovat za malý okamžik, postupně tam směřujeme, tak jsme také provedli vyzdění komínu v prostoru půdním, ve kterém změna oproti druhému nadzemnímu podlaží byla v tom, že tady se vytvářela další tvárnice s připravenými dvířky revizními na případnou kontrolu. A na řadu přišla část, která tedy pro mne byla velmi náročná a namáhavá. Možná jsem se vám nepochlubil, ale já se bojím, i když vylezu na židli, tak dostávám závrať. A v místech dvou pater plnohodnotných a pak ještě tedy při té obrovské střeše a tom jejím sklonu jsou tohleto záběry, na které se i teď dívám s obrovským respektem a pořád je mi z nich špatně, když jsme tam takhle museli líst. Možná proto je komín vlastně v této chvíli ještě stále nedokončený, sice je vyzděný až nahoru a to všechno by bylo v pořádku, ale nemá nachystáno to opláštění a tu finální povrchovou úpravu v nadstřešní části, která by se podle projektu měla provádět opět nalepením minerální izolace, tentokrát už v tloušce 5 cm, nanesením lepidla s perlinkou a potom finální omítky. Takže to je část, kterou vám neukážu, protože jsem to ještě neudělal. A ne, že bych na to neměl čas, ale já se tam bojím vylézt. Kdyby byl někdo, kdo se nebojí a chtěl by tam přijet, tak já bych mu zespoda klidně rád podával všechny potřebné prvky, ale chtěl bych zůstat v prostoru půdy. Komín jsme nejenom vyzdili tedy do té finální výšky, ale současně jsme také připravili armaturu dovnitř komínu. Ty tvárnice mají ve svých rozích, ve 4 rozích mají otvory, do kterých se vloží armování a potom se zaleje celý ten prostor vyarmovaný tekutým lepidlem. K tomu jsme jednoduše použili vychytávku nějaké pedlahve, kterou jsme vložili do toho prostoru a nalili tam lepidlo. A vlastně uvnitř ještě předtím, než jsme v tom domě zahájili stavbu příček nenosných, tedy těch příček, které jsou mezi jednotlivými místnostmi, tak jsme pro jistotu už komín natáhli lepidlem a dali na něj perlinku, zaarmovali a to proto, kdyby někde měl vzniknout nějaký miniaturní prostor, který by mohl utíkat ten vzduch, tak teď jsme si vlastně to pojistili z těch stran, které byly přístupné, že přes to lepidlo už nám tam nic utíkat nebude a ve chvíli, kdy jsme tam vedle postavili zeď, tak už by to nešlo, proto jsme tenhle ten krok udělali předtím. Když bych měl časově shrnout, jak dlouho nám to trvalo, tak jeden den jsme nalepili hydroizolaci a založili desku z pěnového skla pod komínem, pak jsme ji nechali odpočívat
A pak jsme vlastně za jeden jediný den, protože to je rychlá akce, provedli vyzdění komínu do výšky prvního nadzemního podlaží, tedy na ten strop. Pak jsme betonovali, věnovali se stropům a tak dále. Když jsme měli připravený druhý strop v druhém nadzemním podlaží, tak jsme opět jeden den se věnovali komínu. Úplně stejně jsme prováděli stavbu komínu i v půdním prostoru. No a odhaduju to, že tak dva dny by mohla trvat ta nadstřešní část. Já bych řekl, že se to stihne rychleji, ale jestli to budu muset dělat sám, tak opravdu teda to budou dva dny plné nervů a obav. S cenou je to poměrně jednoduché. Kompletní komínový systém v rámci naší výšky domu dvou pater a vlastně ještě můžeme říct podkroví. Je to opět tedy vysoký komín, vysoký dům, stál 78 000 korun a když k tomu vezmu nějaké drobnosti, které jsem napočítal v té tabulce nákladů, tak dohromady se dostáváme na částku 85 000 plus minus.